tady je Ráč, já vás srdečně zdravím u kartovzletu a podíváme se tady na to, co nás čeká v týdnu od, teď se musím podívat, 29. března do 4. dubna. Já nevím jak vy, já jsem se těšil trošičku na to, že skončí lockdown, ale asi neskončí. Já jsem se vůbec nepřipravoval, najednou mi přišlo, měl bys natočit kartovzlet. Tak jsem tady, akorát jsem si jenom položil karty na stůl, takže se z toho do toho můžeme v klidu pustit. A já když se vrátím k minulému kartovzletu, tak jsem si říkal, jak to pěkně fungovalo. Že mě vlastně překvapilo, že následující dny pak Milion chvilek pro demokracii udělal tu akci s těma křížkama na Staroměstském náměstí. Tak pro mě to bylo takový milý potvrzení toho, co jsme tady spolu dělali. A uvidíme, co tento týden bude v kartách. Chodí mi vytáhnout kartu truflení, která nám dá nějaké téma. No vidě, ta vyskočila úplně sama. No, tak to teda. To jsem netušil, že to bude takhle jednoduché. A revize vztahů. To je tady téma tohoto týdne. Revize vztahů. Je možné, že vám bude někdo chodit do snů. Jo? Že se vám o někom bude pořád zdát. Je možné, že nad někým budete pořád přemýšlet. A nebo se vám budou vracet nějaké situace. A vy budete ten vztah s tou osobou revidovat. Ten vztah revidujete ne pro toho druhého, ale pro sebe samé. Aby vy jste se v tom vztahu cítili dobře. Ať to znamená cokoliv fakticky pro ten konkrétní vztah. Tak, Anděle Hvězdného Avalonu nám poví, čeho se ta revize tak trošku jako bude dotýkat. Nejagáš. Magická pravda. Revize vztahů se týká toho, že potřebujete vykopat utrpení toho vztahu. To znamená, dlouhodobě v tom vztahu trpíte, dlouhodobě vám v tom vztahu není dobře, ať zkoušíte jakoukoliv variantu toho vztahu. A pozor, může to být i obecný vztah. Obecný vztah k mužům, obecný vztah k ženám. Může to být vztah k rodičům, k přátelům, ke kolegům. Může to být i jakási skupina lidí, ke který něco vnitřně řešíte. Nemusí to být jedna konkrétní osoba. Může to být někdo, kdo zemřel, může to být někdo, s kým jste se krátce předtím setkali a zamával, zatočil vašimi energiemi. V každém případě to rozvěřuje nějaké utrpení uvnitř vás. A teď vy budete mít za cíl v té revizi toho vztahu, nebo těch vztahů, vykopat kořeny utrpení, které nesouvisí ani tak, jak to má ten druhý, ale souvisí to s tím, jak to vy máte k němu. Vy si tam něčím nabíháte, vy si tam něčím ubližujete, a pořád jste ještě nepochopili proč. To proč není potřeba zjišťovat, není to potřeba zkoumat. Vy už jste udělali nějaké kroky, udělali jste nějaké způsoby a nic, nezabralo to. Dedukovali jste, čím to je, že vám v tom není dobře, co byste mohli změnit, jak byste mohli změnit komunikaci. Nebylo vám v tom dobře a teď budete potřebovat jako kdyby uhnilýmu stromu vykopat ty kořeny. Jo, že vlastně jako tady už není co zlepšovat, tady už není co měnit, já jenom z toho vztahu vyndávám pryč utrpení. Pro někoho to může znamenat konec vztahu, pro někoho osvobození z toho vztahu, pro někoho to může být vlastně velká vnitřní úleva, která mu přinese klid, světlo, jako kdybyste se stali lhostejnějšími k
tomu člověku, k té situaci, jo? K té skupině. Tak. Karty jak nahoře, tak dole. Nám trošku poukážou na to, kde se můžete zamotat. Jo, kde ještě můžete skočit na něčem, jako něčemu nalep. Jo. Je to karta božského záměru. Jo, že jako inspirace. Ten člověk je pro mě inspirativní. Princip dole, božská inspirace. Je to přeci z hůry ten vztah, jo? Je to jakási ještě idealizace té inspirace. Vám něco chodí, jako v tom vztahu, a vy, jako kdybyste tam něco zbožšťovali. Uzdravení je syntéza, je potřeba se uzdravit z toho vztahu a podvolit se božskému záměru, který vás může šoupnout úplně někam jinam. Díky tomu, že jste vykopali kořeny, díky tomu, že jste něco uvolnili, může dojít k uzdravení. Uzdravení je ale na vaší straně, ne na straně toho člověka druhého. To znamená, ten chyták je jako dále lpět pak na tom vztahu, jakože tak teď jsem si jako vykopal tu pravdu, to utrpení a teď tam můžu vstoupit znovu a nově a jinak. Ne. Jakože tam nemůže být nějaký vnitřní kalkul. Zároveň mi chodí, že chytákem je být součástí nějaké, nějaké skupiny. Jo, že vlastně je to jako kdyby jste se usilovali stát součástí příběhu té skupiny nebo součástí něčeho většího. Říkáte si, že to má nějaký hlubší smysl pro vás. Je tam takové pořád idealizování té věci, té záležitosti toho člověka, té skupiny. Kdyby to byl božský záměr, nebylo by tam to utrpení. Jo, je tam nějaká iluze. A to je to, co říká Niaga, že se vlastně iluze rozpustí. Proč? Protože pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Ta lež a ten klam, to není jako, že vám někdo lhal, nebo že vás někdo klamal, nebo že vy jste se vědomě obelhávali, nebo vědomě klamali. To jsou spíš, já to vidím jako takový cucky vaty, jo? Že je to jako kdybyste v tom svém energetickém oběhu měli nějaký cucky vaty. A občas došlo k nějaký tromboze, která vás bolí samozřejmě. A ohrožuje. Chce se mi kejchnout, asi je to pravda. Tak, padlý anděle. Asi se ještě kejchnu. To je hodně silný pocit. Padlý anděle. Co nám poví padlý anděle? Něco k tomu druhému? Beno, no, hraje v tom roli jakási záře. Hraje v tom roli popularita. Hraje v tom roli, že toho druhého vnímáte tím způsobem. Jo, že je pro vás jakousi hvězdou, že, nebo ta skupina lidí, že vám dodá nějaký lesk, nebo... Dokážu si představit, že pod kartou Veno budete usilovat o vstup do nějaké exkluzivní komunity, jo? Nebo... ale je to chyták. Přičemž to neznamená, že to tu exkluzivitu nemá, mi chodí. Že tam je jako i otevřené srdce, že ten Veno představuje, jo? Jakoby tu druhou stranu. Jo? A Veno je tady jako úspěšný, zářivý, obletovaný, ale zároveň má to svoje jakoby srdce, jo? Jak to vidíte na tom obrázku, které je dost velké, ale má ruce v kapse, co znamená, on nebude jako víc participovat než tím, že bude mít otevřený srdce. Jo? On nebude podávat ruku, nepůjde vám na ruku. On bude žít jakoby svůj život,
Co ještě mi tam chodí? Ten jeho svět vám bude pořád jako kdyby uzavřený. Jako kdyby byl promítaný na stěnu, jo? Že byste si řekli, tak já do toho světa vstoupím a buf, a narazíte jako do stěny. Jo? Že vlastně jako by tam je nemožnost prostupu do té jeho reality. Možná i to je ten důvod, proč si tam jako nabíháte, jo? Že vlastně se chcete dostat někam, což není záměrem. Ten záměr božský je u vás dole, jo? Vy tam chcete nějakou božskou inspiraci od něj získat a přitom on vás může jenom inspirovat. Nic víc, nic míň. Ta inspirace je jako princip nahoře, co znamená, je to jako součástí poslání toho člověka, té skupiny, ale nic víc jako inspirace. Tak, hvězdné poselství. Tři kartičky mi chodí. Jedna. Tady to chce ven a tahle. Tak, podíváme se na to. Tři kartičky. Tři věci k rozuzlení, jako tři věci, kterými se můžete zaobírat, jo? Vzdělávej se, máš na to, což nám říká, že součástí rozmotání té hádanky je, že se máte v něčem vzdělávat, něčemu novému naučit, v tom máte najít nějakou svou realizaci, tím budete realizovat svůj život a tím se budete oprošťovat od toho člověka, té situace, té skupiny. Žij svou velikost, to je jak příhodné, jsem se zrovna fik do prstu, že jsem dělal, krájel jsem tonkový boby. Žij svou velikost, to je jak příhodné, protože vy ho nějakým způsobem i glorifikujete. Jo? A ta glorifikace vám nedělá dobře, takže vy musíte žít svou vlastní velikost, takže tam musíte dát stranou takový to podlézání, jako, ale teď to nemyslím nějak zle, jo, že to vlastně člověka tak přirozeně vede, jo, že některé situace, které jsou člověku uzavřený, jo, vede toho člověka k tomu, aby dělal určitý kroky nebo určitým krokem, určitým způsobem komunikoval. Je to podobné, jako když žena začne tokat, když to takhle řeknu, jo? Jakože začne vysílat vibrace a energie a volí slova a muž třeba, o kterého usiluje, nebo žena, pokud usiluje o ženu, je na to jako rezistentní. Jo? Že vlastně těle z těch namlouvacích tanečků, jako kdyby už zažila hodně. Veno představuje někoho, kdo má velkou jako auru, záři a to ne, že by ho k něčemu kvalifikovalo, ale on těch tanečků viděl milion a čeká na to, až tam žádný taneček nebude. Bude to pro něj mnohem zajímavější, než když tam bude pořád jakoby snaha proniknout do jeho světa skrz nějaké namlouvací rituály. Jako kdyby, a pozor, to ještě není to, že musíte házet nevšímáka. Jo? Nevšímák je taky strategie, jo? Která je součástí těla z těch tanečků. Jo? Jakože, no ty mě vůbec nezajímáš. Netoužím o tom být s váma v klubu, teď jako. Jo, že to je jakoby popsání té energie, ale nevšímák je, že jakoby zcela vědomě vytvářím energii, že mě to nezajímá. Jo? Na dvoře bude stát Alfa Romeo a vy budete dělat, že tam není. Jo, to, což není cílem. Vy můžete jako vidět Alfa Romeo? Můžete. Tak se na ní podíváte, ale tím to bude končit. Jakože, jo, je tady. Pěkný. A půjdete dál. Ale ne, že jako kolem toho projdete a budete dělat, že to tam není. Nebo že kolem toho projdete a pak budete dělat, tyjo, se jenom předvádí s tou Alfou. Jo, jakože žít svou velikost tady představuje prostě být v klidu v tom, jaký život žiju. Ano, budu se vzdělávat, budu se něčemu učit, ať to je jízda na longboardu, veď radši, nebo ať to je jízda na kolečkových bruslích, ať to je učení se francouzštině, maďarštině, veď radši, nebo je to
že se chcete vzdělávat v medicíně čínský, nebo jo, cokoliv, co vám jakoby přijde, že se chcete do toho ponořit, tak se do toho jako směle ponořte. Třetí krok je ten, o kterém jsem už tady hovořil. Ve souvislosti s tím, že božským záměrem vlastně není jako tam kalkulovat. Jo? Nemůžete dělat tyhle ty kroky jenom tak by voko, na voko, ne by voko, na voko. Proč? Poklon se minulosti a jdi dál. Jo? Teď je to vlastně jakoby znamení, už tady není co bys mohl vylepšit v tom vztahu, není tady už nic, co bys mohl naplnit v tom vztahu. Teď už je čas jenom vykopat svoji bolest, možná se ještě na ní podívat, jo, na stole. Jo, je to jako, se vybavilo, jako když naše Alfa, což byl alijský malamut, byl nemocný, protože měl nádor a my jsme se pak jako na ten nádor dívali, jo, když byl vyjmutý. Něco podobného, jakože podívej se na to, co tě bolelo, co tě stravovalo, co už nechceš jakoby tím životem níst dál. Bylo to nějakým způsobem zhoubný. Jo, přinášelo ti to inspiraci, ale to, že to v tobě vyvolávalo bolest, už je potřeba odložit. Už je potřeba odložit nevyhovující vztahy v tom směru, že chci naplnění tam, kde naplnění dojít nemůže. Jo? Tak, a ještě si k tomu vytáhneme zlatý kartopád. Co k tomu máme vědět? No je to tak? Čekejte. Dveře jsou sice otevřelé, ale je tu něco, co ti brání vstoupit. Možná příliš chceš. Oceň trochu sám sebe, buď něžný, posvěť si na své problémy. Což je shrnutí toho, co jsme tady právě teď dělali. Já se ještě vytáhnu jednu kartu z tarotu pana Rohlíčka. A podíváme se, co je jakoby součástí té vaší další cesty. Jo, jako, kam to vlastně směřuje? Kam vás to spíš tady, kam vás to povede? Jo? Jakým směrem? K čemu? No vydahovi, tak jsem dvě. Jakým směrem a k čemu? Dobře, jakým směrem? Je to směr ztrát, co znamená ano, budete to pocitovat jako velkou ztrátu. Ono jako odchýlit se od něčeho, co jsme příliš chtěli. Být k tomu lhostejný, ale zároveň ne, že neházím, nevšímák. A já vím, že to existuje. Vím, že tam je mezi mnou a tím nějaká rezonance. Přesto se toho vzdávám a může to ještě být jako i smutné, protože když ztrácím něco, tak je to smutné. Takže tak, kam mě to dovede? Bus. Na nějakou cestu. A ta cesta je neprozkoumaná. Jo, bus. Jako vesmír, neprozkoumaná. Kam mě to dovede? Já se ještě počkám, co mi přijde. Chodí mi, že si uvědomím, tak jako stojí tady pan Rohlíček na té planetě, sám, s rukama dopředu, jakože on nějakým způsobem tápe, jako tápe ve svém malém světě. A mě to dovádí vlastně, nebo dovede k tomu, že já objevím velikost, malost svého světa, ve kterém chodím, jako kdybych měl tmu před očima a ruce před sebou, abych do něčeho nenarazil a vlastně začnu jako prozkoumávat svůj život, svoje možnosti, budu hledat v té tmě dveře, které můžu otevřít. Takže ono vás to nedovede zatím jako do toho nového, ono vás to dovede do jakési tmy. Což může být taky jako pocit, že jsem udělal špatně, že jsem se tak rozhodnul. Kdybych byl součástí té skupiny, tak by se mi vedlo líp a teď prostě bez té skupiny tady tápu a nevím
ale je to proces. Měl jsem tam dojít a teď mě potřebuji najít ty dveře, které otevřu. Věštecká tyčinka na závěr. Tyjo, kolik mi jich vypadne, ale hýbajte holky zpátky, jenom jednu chci. Jenom jednu. Tak. 35. Tak si to pojďme přečíst. Mám daleko tu knížečku. 35. Když nebesa zvolí někoho pro jeho velikost, nejprve nechají jeho tělo i duši strašlivě trpět. Štěstí nepřichází k nikomu bez námahy. Za bohatstvím i chudobou stojí pádný důvod. Abyste si nemysleli, že něco dostala zadarmo, ať ten člověk nebo ta skupina lidí. Jak říkají verše, bez starostí a utrpení ničeho nedosáhnete. Buďte opatrní a přemýšlejte, než se pustíte do nového podniku. To může být i váš proces, jako objevování toho, co máte dělat. Ale jakmile se rozhodnete, věnujte tomu veškeré úsilí. Vzdělávej se, máš na to. Nenechte se odradit překážkami, na něž narazíte, protože nakonec zvítězíte. Snažte se problémy předvídat, abyste byli připraveni se s nimi vypořádat. Snažte se urovnat spory s přáteli a členy rodiny, s nimiž nemáte dobrý vztah, a nebojte se vztahům také oddat. A to mi chodí jako, že je v pořádku, že to se netýká té otázky. Tady se už hovoří o tom, že součástí toho vašeho objevu k skupině lidí, k tomu člověku, k tomu muži, k té ženě, že součástí toho je váš únik od toho, že jste neřešili svoje rodinné vztahy. Proto snažte se urovnat spory s přáteli a členy rodiny. Proto buďte s nimi. Jo? Nebo budete jako budete ve své hvězdné prázdnotě. Často dnes předpokládáme, že máme právo na štěstí a nic nestojí za to, abychom se kvůli tomu namáhali. Domníváme se, že když si dostatečně neužíváme, měli bychom danou situaci či vztah opustit. Ale tato víra ve štěstí je škodlivá, protože nás nutí vzdávat se ještě dřív, než s něčím začneme. A pozor, tady se hovoří o vaší realitě. O vašem reálném životě, o vašich reálných vztazích v rodině, nikoliv o vysněných vzdálených. Musíte vytrvat. Bez boje to nejde, jinak nebudete mít pocit, že jste si to skutečně zasloužili. Vydržte a možná se nedočkáte pouhé radosti, ale něčeho lepšího, uspokojení. Takže uspokojení je něco, o co byste měli usilovat. Takže tak. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.